Čus. Mám novou podložku od Razerů Hardmat. Velmi tenký, nalepovací. Takže ta podložka vypadá takhle. Takovejhle list papíru, který má velmi zajímavou příjemnou povrchovku. Ta myška potom jezdí absolutně fantasticky, byť je zapráskaná jak je Ale prejžere skatey. Takže jsem šel a hledal jsem na Amazonu a vzal jsem tuhle značku. Přímo pro Logitech g 64 ta myška už se nevyrábí, já jich mám ještě pár v zásobě, protože tu myšku miluju. A tyhle ty skatey, je tady ještě něco, ne, je to všecko, OK. Tady jsou skatey, tady je, co to je, nějaký hadřík na utření, na vyčištění, mikrovlák, nový hadřík, netkanej, žeby a wow, dobrý. Dobrý, příjemný. S tímhle se bude dobře, ale co zčistit. Poděkování, malá německá firma a skládal to pro mě humaník, živý člověk, to pro mě dával dohromady. Já o tom sice trošičku pochybuju, ale to je v podě takový hraní na city. A skatey samotný jsou potom tady, co se mně líbí, že v jednom balení jsou dvoje skatey. Mám dvě balení, takže mám čtyři skatey, to by mohlo hodně dlouho vydržet. Je to teflon a my uděláme, co tady ještě, nálepky. Hej, všude se dávají nálepky, mě nálepky úplně moc nezajímají. Vychtych, bacha na to, important. Remove the original mouse feeds completely. No tak jasně, to je celkem jasný. Už jsem viděl různý pojmenování, různý názvy. Tohle to máme na očištění. To budou e, mokrý, lihový e, kapesničky. Pojďme na to. Už jsem viděl různý pojmenování. Nohy, brusle. Pod vším možným to na Amazonu najdeš a nejen nejen na Amazonu. Pod, jo, podchytil jsem to celý. Super. Tady je dobrý, že jak budeme přehazovat nožičky, tak budeme zároveň s tím prohazovat nice, krásný, čistý, perfiš. Absolutně super. Budeme zároveň s tím prohazovat i to starý přísluško, já ho vyhazovat nechci, co kdyby náhodou. Je teda fakt, že já jsem s těma skateama vůbec neměl problém. Jo, ty skatey nejsou nějak přeleštěný, nějak zežraný, jsou podle mě absolutně v pohodě za asi tady dva týdny užívání té podložky nebo tak nějak. Ale na tohle jsem opravdu... To nemusím ani čistit nějak. To je absolutně parádní. Na tohle jsem opravdu vrcholně zvědav. Na omák je to úplně jiný. Na omák je to absolutně, totálně jiný. Takže welcome to Teflon era. A jsem zvědavý, jestli to zežere tyhle ty skatey. A to jsem fakt hodně zvědavej. Tak, jedno by bylo. Ten málo zlomený, pojďme. Tady. Super, to jde krásně. Vybral jsem si na to evidentně velmi dobrý nástroj. Ups, to trhám i tak. No, Já jsem rád, že se mi daří ty skatey a ji křivit. Absolutně na parádu. A vypadá to dobře. Musím nechat, že to vypadá hrozně dobře s tou bílou. Vypadá to čupr. Tady máme taky čisto, jenom jsem si do toho rypnul. Omylem. Takzvaně nechtěně. OK. Další. Designovka, bílí skatey, to je, to je hodně zajímavá věc. A to nemám žádný ultra speciální nářadí, to jsou prostě jenom modelářské špachtličky. Jo. A poslední, tady ten kroužek. Ten je tady takový dost nevýrazný. A přijde mně, že zrovna tady originál u té myšky je tam tak aj jako zbytečný. Řekl bych, že celkem jednoduchá, rychlá záměna. Bez nějakých velkých problémů. A teď přichází chvíle pravdy. Tio. To je jiný kafe. To je jiný kafe. Teď mám takovej hodně tvrdší pocit z toho na tady těchto těch původních skatech to bylo takový měkce dosedlý a bylo to bylo to víc, víc jsem cítil tu frikci. Tady s tím to jede mnohem líp. Tyjo, to jede úplně jak urvaný. Úplně strašně bláznivě. Ale e, mám takový tvrdší pocit z toho. Každopádně pojďme zkusit ještě jednu věc zkusíme skleněnou Asus podložku. To je hodně crazy. A tady mám pocit, že to po něčem, že tady někde něco maličko, maličko dře. Je to takový, řekl bych, Ne. To se totiž promítne sebe menší drobek tady s těma dle tam Tama, ale wow, to je, mám z toho takový ten pocit, jako když jsme jako malí, nebo jako malí, no jako malí, teď už na to nechodím na tyhle ty hry, ale hráli ten vzdušný hokej s těma takovou tu šprtanou, nebo vzdušný hokej. Na tom nějakých vzduchových polštářích, takový ten hokej. Ale je to fajn, ty jo. Jakože mazec, no. Vypadá to teda hodně pěkně. Designově to vypadá opravdu hodně hezky. Ještě tady mám jeden test a to je. Republic of Gamers Aim Lab podložka. Jo, a na té měkké podložce jsou ty teflony hodně zajímavý. Tam už to není tak úplně bez odporu, ale líbí se mi, že když hodně přitlačím, tak se mě tam již nespomaluje. Furt příjemný chod, ale už to není takový to jako takový ten level unlimited sliding. Ale je to pořád pěkně zjemná na pohodu. Každopádně říkám, OK, toto, toto je asi ten nejpříjemnější level na té látkové podložce. To je skvělý. To je absolutně skvělý, tyjo. A máš pocit, že tu myšku taky jako víceméně jenom nemusíš ji držet celou, jenom taky trošičku vedeš a zase tam funguje ten brzdící malíček, jo, na tu zvýšenou frikci na doejmování a podobně. Ale je to úplně, úplně jiný chod, než byly ty původní glidy, než byly ty měkký originály. Originální. A ještě tady mám jednu věc, které jsem si všiml, na kterou jsem přišel, že tahle ta firma má svý vlastní webka, německá firma, mají spoustu těch klouzátek, spoustu těch sliderů. Pro DPS, pro FPS, Rush Series a spoustu značek. Takže pojďme tak lens. Razer, rokát a další značky přicházejí brzy. Logitech. Mám tady docela jako velký výběry. Jo. A jedeme. Je tady toho fakt hodně. Takže za mě velký palec nahoru. A další, co se mně hrozně líbí. Grip. Polepy, gripy. Na různé myšky, na lepší úchop, na tlačítka, aby to neklouzalo a aby člověk měl fakt jako zase pro mě G64. Aby člověk měl fakt jako super záběr. Do tohohle taky. Do tohohle jdu taky. To chci vyzkoušet. Zapnout. Wow. Jako doslova nemáš pocit, že... Nemáš pocit, že ta myška klade nějaký odpor. To je úplně... myšku není potřeba držet takhle. Jí stačí prostě jenom vodit. Jo? Což je hrozně zvláštní experience pro mě. Ale takhle se mi to hrozně líbí. Toto se mi neskutečně líbí, ten sporek té myšky. Ještě si to bude muset sednout. Ale já bych řekl, že tady ten bych možná potřeboval kousek posunout. Hm, jak je to tvrdý? Jak je to tvrdý, tak už to nejde tak dobře podchytit. Tam to chce něco tenčího, takže pojďme. Tam zafunguje nechtíček. Tak. Jop, tak jsem spoko. Super. Líbí se mi to. Líbí se mi to. A mám tady v četu poznámku. Ono, bez odporu je to super, dokud člověk nehraje FPS hry nebo něco, kde je potřeba rychlé a precizní míření. Na to mě funguje už léta. Jedna hráčská, uh, nevím, jestli fičurka nebo lifehack, ale když potřebuju frikci, já mám standardně obroušený malíček. Já tady nemám skoro žádnou daktyloskopii. Já si. Jak to ukázat? Takhle? Já si přibrždím malíčkem. Jo? Když potřebuju, ten malíček nacpu úplně na hranu myši a brzdím si malíčkem. Tím získám obrovskou frikci, ale samozřejmě tím ten malíček úplně do extrému leštím. Ale toto už mám roky a roky naučený. Jedeš bez odporu, boom, potřebuješ, stáneš ten malíček dolů a brzdíš si s ním. To už mám strašně dlouho naučený. Už z dob kolovdu jedničky potom dvojky, potom Modern Warfare a ale tohle se mě fakt líbí, jo. <laughs> Dobrý, OK, OK. Uh, v popisku máte odkaz, kde jsem to koupil, co to je za firmu. Našel jsem je na Amazonu, a uh, odkazy mám AFI. Zase používám to k dalším nákupům na Amazonu, aby se mohli zkoušet, kde co, co nás na streamu napadne. Takže zároveň s tím přijďte k nám na stream, Twitch, pondělí a pátek. Na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video, budu za to obrovský moc rád a čekněte mi kofi. Předem díky za každou podporu, mějte se krásně, buďte v pohodě, rozmazlujte svůj equip. On vám to možná jednoho krásného dne vrátí, ale taky možná ne, ale na tom úplně nezáleží. Prostě jde o to rozmazlování. A mě buďte v pohodě a zdraví. Čau, čau, čau.